Pořadu přehled nejvýznamnějších událostí roku 1956 doma i ve světě. Nejprve bych vás ráda požádala o chvilku trpělivosti, než se k nám připojí Bratislavský okruh. Omlouváme se za poruchu, která nebyla ve vašem přijímači. Bratislavo, slyšíme se? Bratislavo? Vážení televizní diváci, ještě jednou bych vás ráda přivítala při sledování pořadu přehled nejdůležitějších událostí roku 1956 doma i ve světě. Z domova. Ostrava. Počátkem roku byl v Opavě v Severomoravském kraji definitivně ukončen provoz tramvají. Opatření krajských a stranických orgánů se setkalo s příznivým ohlasem obyvatelstva i všech pokrokových zaměstnanců dopravních podniků města Opavy. A pokračujeme zprávami z domova. Praha. 24. února v časných hodinách se v rodině Václava a Stanislavy Sládkových narodila dcera Ivanka. Vážila 3,20 kg a měřila 49 cm. Oba šťastní rodiče vyjádřili přání, aby se jejich nadějná dcerka stala v budoucnu platnou posilou socialistického sportu a masové tělovýchovy. Gratulujeme! Milá, malá Ivanko, vkládáme v tebe naději, že budeš v budoucnu oporou naší socialistické společnosti. A samozřejmě vzornou reprezentantkou na poli sportovní. Zprávy ze světa. Káhira. Prezident Egyptské arabské republiky Gamal Nasir dnes ohlásil znárodnění Suezského průplavu, vlastněného dosud britskými a francouzskými imperialisty a jejich přisluhovači. Znárodnění přivítali pokrokové síly celého světa, čele se SSSR a lidově demokratickými státy. Velký odpor znárodnění naopak způsobilo u původních vlastníků v Champs-Élysées a Whitehallu. Panika zachvátila též jestřáby z Bílého domu a Wall Streetu. Aktualita z kultury. Od našeho washingtonského zpravodaje. Na příčkách amerických hitparád se již několikátý týden na prvním místě drží album zpěváka takzvané pop music Elvise Presleyho s výstižným názvem Elvis Presley. Tento drastický příklad úpadkové hudby, takzvané pop music, je zcela cizí vkusu našich vyspělých posluchačů, kterým i hned po zprávách přineseme voničku lidových písniček Jarmily Šulákové, loňské nositelky ceny ze Světového festivalu mládeže ve Varšavě. Well, you know I'm Elvis Presley. Feel my temperature rising, higher and higher, burning true to my soul. Girl, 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 you're gonna set me on fire. My brightest flaming, I don't know which way to go.
A opět z domova. Studio Brno. Zásluhou odvážných a obětavých jeskyňářů, převážně členů ČSM a Svazarmu, byly zpřístupněny další podzemní prostory v okolí Brna. Moravský kras byl v červenci prohlášen chráněnou krajinnou oblastí. A opět nejnovější zprávy ze světa Káhira. Celý svět přijal s krajním rozhořčením zprávu, že Egyptskou republiku, budující socialismus z prostředků navrácených egyptskému lidu, napadly armády imperialistických mocností Velké Británie a Francie s podporou Izraele, tohoto sionistického bastarda z líže arabského světa. A nyní ve sportu. Praha. 18. října v časných hodinách se v rodině Martina a Jany Navrátilových narodila dcera Martina. Vážila 3,80 kg a měřila 50 cm. Oba šťastní rodiče vyjádřili přání, aby se jejich nadějná dcerka stala v budoucnu platnou posilou socialistického sportu a masové tělovýchovy. Gratulujeme. Pokračujeme zprávami ze sportu. V italském horském středisku Cortina d'Ampezzo skončily 7. zimní olympijské hry. Největších úspěchů zde po zásluze získali sportovci ze Sovětského svazu a dalších lidově demokratických zemí. Také 15. letní olympijské hry, konané v australském Melbourne, byly přehlídkou mládí a radosti, během které nejvíce cenných kovů získali s přehledem borci ze Sovětského svazu. Ani českoslovenští reprezentanti nezaostali a počtem medailí se umístili na skvělém 18. místě. Nejcennější kov vybojovala diskařka Olga Fikotová. Gratuluji! Ze světa. Moskva. Na historickém zasedání 20. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu přednesl první tajemník ústředního výboru KSSR, soudruh Nikita Sergejevič Chruščov, přelomový projev, hodnotící kriticky, leč spravedlivě uplynulé období. Tento projev vzbudil v delegátech sjezdu oprávněně velký ohlas. Vzhledem k tomu, že tento projev byl tajný, vysíláme pouze jeho záznam bez zvuku. Vážení televizní diváci, právě jsme obdrželi zprávu z Budapešti, kde sovětské tanky zahájily rozsáhlou mírovou operaci na rozdrcení maďarské kontrarevoluce. Předáváme slovo naší budapeštské dopisovatelce.
Forradalmi ifjúság, egyetemisták, diákok, dolgozó fiatalok, a Magyar Szocialista Munkáspárt és Forradalmi Munkásparaszt kormány maradéktalanul magáévá tette erőmű követeléseket. Most a tettek következnek. A forradalmi erőmű követelések végrehajtásán a sor. Határoljátok el magatokat a fasiszta ellenforradalmi bandáktól. Ne legyetek a reakció eszközei, csak előre velünk. Erőmű, erőmű, erőmű. Na závěr našeho přímého přenosu aktualita z kultury. Praha. Českou hudební scénu po celý rok ovládala píseň mladého nadějného umělce Jiřího Suchého v podání oblíbeného zpěváka české populární hudby, nezaměňovat s úpadkovou pop music západního střihu Josefa Zimy. Píseň, kterou přinášíme v novém aranžmá s názvem Blues pro tebe, je věnována Ivaně Mrázkové, která se skutečně stala platnou posilou našeho sportu a tělovýchovy. Sletí dopředu do sebe, zpívám o sobě blues pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval, jiné zpívám dneska jen a jen pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval, jiné zpívám dneska jen a jen pro tebe. Všechno jsem opustil pro tebe, snad zapomenu příští den na tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Všechno jsem opustil pro tebe, pro nic víc jsem nechtěl než pro tebe. Co si dneska počívám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám bez tebe. Co si dneska počívám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám bez tebe. Někdy jsem zlostný celý bez sebe, chci, abych roku hodil do tebe. A 10 minut na to hned já beru svojí kletku zpět, já beru svojí kletku zpátky na sebe. A 10 minut na to hned já beru svojí kletku zpět, já beru svojí kletku zpátky na sebe. Zpívám blues jen a jen pro tebe, snad zapomenu příští den už na tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, aby jsme pro tebe dělali to, co pro tebe. Že jste mi splnili přání. Já jsem si něco takového